Ahoj, vítám vás u dalšího videa, už po druhý. V tom minulém videu to možná, jako by vydám to za sebou. Hned jsme zde kopali, protože jsem dal střih a nebo se mi něco pokazilo natáčení. Mě potřebuji teď domů, jak jsem říkal v minulém videu. To se mi nepovedlo. Ne. Blbě. Chvíli počkám. Nemůžu se zabít, abych tam byl rychlej, ale... Čemu? Vzal jsem si... Jo, vzal jsem si to. Jo, tady vám můžu ukázat něco. Ještě za chvíli budeme. Tak to bude. Tak. Co nedespavnulo, tak to bylo tak. 50 zombíků. Ano, nedespavnulo se to. Jo, polovina si jich, nebo tři čtvrtě se jich despavnulo, dobrý. No je, jsou úplně všude. Prostě letěl. Nějaká tristo míš. Tamhle. Nevím. No jedná hrní koníčce. Zabil jsem jim pána. Proto jsou moji. Vychrápem se. Tak jo, už to mám. Jo. Máme to srdce oceánu, co jsme získali v čtvrtém díle. No, srdce moře, je to to stejný. Má zombíku. Nevím, co je tohle. Někdo ví, co to je. No, je úplnou blbost, ale... Co to je? Jsem do komentářů kuníky, co to je, proto tady ale nejsme. Se, tady jenom to, se koukl. Jsme tu pro ty pár krumpáčů. Jo, dřevo. Promiň. Pořád tu někdo mluví, nejradši bych mě uškrtil, dobře, se vymluvil. Bylo tohle, já chci mít tu rychlou dráhu. Mně by to povedlo i na spavn, je hodně kolejí. Jsem oskrnil, jsem tady počvořil ten důl. A rozhodně, ještě jeden můžeme, máme na počoření. Se je tam někde v moři. Tak našel. Nějaký vezmu si torčky. Ale. Hajdelák. Já se vyhodil šípy. A nic mu tak uhoří. Nebo byl jsme ho. Nebo nás trefí.